Ahoj, vítám tě u nového videa a v dnešním videu vám ukážu pár zajímavých tipů na vánoční přáníčka. Připravte si přáníčko z nějaké čtvrtky nebo barevného papíru, který přehnete v půlce. Z barevného papíru si vystřihněte tvar Santovy čepice. Ustřihněte si kousek takovéto hmoty, nevím, jak se tomu říká, a přilepíme ji pod čepice, aby nám ji oddělila od papíru. Vypadá to víc 3D, nemusí to být přesně tenhle materiál, ale musí mít podobnou tloušťku. Teď budeme lepit vatu na čepici, aby vypadala více realisticky. Nakonec ji nalepíme na přilepený čtvereček. Na papíře si předkreslíme stuhu s nápisem Veselé Vánoce a obtáhneme ji černou fixou. Nápis vystřihneme a nalepíme na přáníčko. Na tohle přání si přichystejte čtvercový nápis. Z červeného líka jsem si udělala mašličku a ustřihla si ještě kousek navíc. Přilepíme si kartičku s nápisem do levého horního rohu a přes celé přání nalepíme líko a nakonec přidám mašličku. Zapomněla jsem říct, že já jsem koupila tyhle papíry na přáníčka v kreativní sadě v Lidlu, tak si můžete kouknout, jestli je tam ještě mají. Ustřihněte si z červeného papíru oblouk. Pak si ho můžete takhle ostrouhat nůžkama, vytvoří to pěkný efekt. To samé jsem udělala u předchozího nápisu. Pak zase napíšeme Veselé Vánoce, tentokrát jsem použila bílou lihovku. Nápis přilepím na přáníčko a pokud chcete, můžete okraje potřít lepidlem a dát na ně třpytky. Připravte si vatu. Místa, kam budete vatu lepit, natřete lepidlem. Z vaty si uválím kuličky, můžou být různě velké. Poslední kuličku udělám hodně velkou. Na ní pak nalepím nálepku s krásným jelenem. Pokud nemáte nálepku, tak použijte třeba výstřižky z časopisu.
Potom si ještě polepím okolí té nálepky a otočím kolem ní proužek vaty. Kraje pšanička natřu velkou vrstvu lepidla. Vezmu si takovéhle kamínky, kopáseme v klepku a budu je sypat na okraje. Můžete použít třeba i třpitky, ale já jsem chtěla zkusit něco nového. Mezitím, co nám to bude schnout, si můžeme udělat tohle jednoduché přáníčko. Budete potřebovat jen nálepky, anebo obrázky a fixu. Důležité je dobře vybrat nálepku třeba v podobných barvách a pěkně ji umístit. Pak už jen lehce dozdobím černou fixou. A vracíme se k předchozímu přáníčku. Načetneme si tuškou proužky, které by pak měly vypadat jako stromeček. Pak si podle proužku ustřihneme líko, které budeme lepit na přáníčko. Nakonec na kamínky nanesu ještě lepidlo, aby neopadaly. Pro ty, co mě ještě neodbírají, tak nakonec bych vám chtěla představit další videa z Vánoc. Tady můžeš vidět balící papíry, pokud si chceš vytvořit originální balící papíry, koukni na tohle video. Vánoční dekorace. Kde je nejzajímavější asi tvorba 3D rámečku? Tady už můžeš vidět hodně oblíbené vánoční nápoje. A videa z loňska, jmenovky. Jeleni a ločky s tavící pistole. A další dekorace. A jak byly dárky? Pokud tě něco zaujalo, tak určitě můžeš kliknout tady na ten seznam videí. A já se na vás už budu těšit u dalšího videa. Ahoj!